starosta hasičů Herman Jan. Užijte dobrovolní hasiči. Jdeme asi nahoru, jde nahoru. Jestli byste chtěli se podívat tam, mám teda takovou místo tradic v podstatě. Jako tak to mám, to chce. Já se odvolám, tak. Takže to je naše společenská místnost, tady se scházíme. Jako se historie založení 1875, tady je jeden z nejstarších praporů na Moravě, který je skutečně vysvěcen 28. června 1885. Taková hrnička v roce 1975 byl renovován nákladem 25 000, což byly teda pěkný peníze, že? Takže to je chloba, pak tamto to jsou poháry za soutěžní kolektivy. Máme teďka v podstatě vychováváme cirka 30 žáků. Nastoupil kolektiv dorostu. Trojková jednotka, jo? Ano, 3/2. No a v podstatě to umístění před 3 roky mistrovství republiky v jedné kategorii první místo, v jedné kategorii druhé, takže to jako zhruba. Nedávno v Velešovice, v Hranicích, byla velká soutěž, tak jsem byl poprvé ty útoky, tak ty časy po 18. řeň, tak to je opravdu už jako součinnost úžasná. Já, jestli dovolíte, tak to je formálně. Já jsem navštívil několik, mnoho těch jednotek. Já vím, že to tím, že Salivar byl na městech, tak hasiči měli jakoby 2,5 roku o něco málo lepší situace jak předtím. Myslím, že ve smyslu pořádání organizací. To, co děláte, to se vlastně váží, protože je havárie, to se hodně neděláte havárie, jo? Už to nevíš, nehodíš. Co? Neděláte, dělají profesionál, nevím, jestli si to přiknete na ten starý prapor, asi ne, ale na ten nový určitě nějak, jestli máte, chtěl jsem vám dát stuhu, protože to heslo hasičské obětavost a věrnost je něco, co ctí ty hasiče ve vaší kuřině od, já nevím už, kolik to je, 135 let, takže takže jestli mohu šéfovi jednotky, jestli mohu vám teda a já to na ten prapor, obětavost a věrnost, která vás šeptí a chtěl bych, aby co nejvíc z vás samozřejmě a ti, kteří závodí v těch soutěžích, tak tu míru profesionality mají už dnes, abyste to brali jako poslání a skončili ty profesionály, protože to si myslím, že je cíl vychovat prostě nové hasiče a vychovat lidi, kteří potom zachraňují životy, zachrání majetky, takže vám musí poděkovat. A to je z mé strany zhruba všechno a jestli chcete něco říct. Já bych se tedy vybavil, abych řekl, že jako z vedení města jsme tady měli nějakou špatnou spolupráci, neměli pan naopak. A to se cítilo, objevilo i v tom vybavení. Vidíte, stojí tady plošina 27, stojí tady v roce 1999 byla dodána z Brusunova 815. A v roce 2005 z Brusunova Brusunový dopravní automobil. A vy jak máte starosti a takže skutečně, ale díky i státu, protože stát samozřejmě přispěl na to 302 miliony, milionem potom přispěl Jihomoravský kraj, takže na tu vládu, takže uvidíte dole, že jako to není tak hrozně, ale samozřejmě, ať je to, jak je to, tak to vozidlo už je zase 10 let staré. Tak moje filozofie je, že já si dovedu všichni říkali těch 40 aut, které dáváme, které prošly tvrdým řízením a z toho auto 105 milionů a není to prostě 100% technika, jsou lepší auta, možná lépe vybavená, nicméně jestliže jich každý rok dáme 40 a naši vláda to nezastaví, tak jsme schopni dostat prostě tu techniku těch profesionálů během krátké doby, jde to na 80%, řekl bych toho maxima a tím pádem se dostane vlastně každý rok 40 a prostě brzy mezi ty trojky a to se jediná možnost, je i tam, kde nemají ty posvícené starosty, nemají ty posvícené zastupitelstvo, prostě to techniku vybavit,
odpovídá tomu, co ten stát vlastně a co ten dělal, že se po vás chce, protože my jsme 10 minut prostě se svou technikou ty zásady neuděláme. Takže já jsem to poděkoval, to byl tady osud. Děkuju. A společníkovi, starostovi, druhému starostovi, Pánovi Ivan. Dobrá zvěra, těžký. Vyzdravím všichni. Jako, já jsem jako... No, my jsme měli obrovskou výhodu v tom, že v 68 se tady postavil tento. Tady třeba to máme vložený zásahový kulikon, jo, takže taky žádná zásah. Ale jako takovou, jakoby, poměření funkce, všechno by to mohlo být zasazeno potom, jo. Teďka jsme při té Vychřici zasahovali Berotici tam nad domem, nad chatou, vysla 30 metrová a 5 metrů, bylo to v dubu, takovým doubku, jak se to kolíbalo, takže spolupráci s profesionálama, oni se tam ze 20 metrů nedostali, docela tato je teda 27, tak 20 metrové jeřábu a zase se to obřezávalo postupně a takovým způsobem. Takže jako pro to město je to určitě do jisté míry jistota pro ty občany, že pokud bude nejhůř, tak se tomuto směru dát. Mohu si zachránit holý život pomocí tohoto zařízení. To je super. Já vás nechci dál prudit, moc se mi to vybral, já jsem hodně překvapený, ta technika, ta trofka, i to druhý auto, takže jakoby tyto oblasti máte na tom.